Charitativní akce Stromeček splněných přání přinese i letos radost do azylového domova pro matky s dětmi v Hradci Králové na Pouchově. Tak koná se už 7. ročník a smysl je o tom, že občané Hradce a okolí sbírají dárky pro děti z azylového domu. Letos jich máme 54 dětí, myslím si, že je bohužel rekordní počet. A ten stromeček to je o lidech a o lidské laskavosti. Kdo chce, přijde, koupí dárek. A skutečně se nakupovalo. Hradečané ukázali, že jim není osud dětí v nepříznivých životních situacích lhostejný. Životní příběhy dětí a jejich přání byla tradičně umístěna na kartách v místě konání akce, tedy v obchodním centru Atrium. Nakupovat dárky dětem dorazila i řada významných osobností města. Každý rok někdo vyberu tady nějaké dítě. Teďka to je 3letá Klaudie. A dostane ode mě dostane stavebnici Lego Duplo. To bezvadná akce, super. Strašně fandím domovu pro matky s dětmi, který je bezvadně vedený. Má svoje cíle a svoje výsledky. Všechny dárky potajnu budeme převážet do domova a 21. prosince kolegyně budou podle klíče jmen a podle přání dětí veškeré věci rozdělovat do takových velkých igelitových pytlů. A ty se potom 23. prosince večer roznesou jednotlivým maminkám a ty si to, když děti budou spát, zabalí, případně k tomu přidají samozřejmě i svoje dárky, uschovají je a přesně večer 24. tam andílek nadělí. Tak opravdu bychom si přáli, aby to bylo co nejvíce věrné domovu a tomu, jak si to děti, každý dítě přeje. Posláním domova pro matky s dětmi, který provozuje oblastní charita, je pomáhat matkám nebo otcům s dětmi v nepříznivé životní situaci, která je spojená se ztrátou bydlení. Cílem je zajistit klientům dočasné bezpečné zázemí.